네. 고춧가루 그래. 으악! Čusen busen, dámy a pánové, jak se máte? Já jsem Fanda a vítejte u hry Raťafák. No, toto je hra od youtubera Matonoje, takže, a je zdarma na stáhnutí, takže si můžete stáhnout v popisku dole, dám tam odkaz. Jo, a toto je vlastně něco jako Five Nights at Freddy's, vlastně bude vás tam nahánět ten Raťafák a bude to, myslím, horor. No, každopádně, můžeme začít. Dejte like, odběr a můžeme začít. Ty jsi jak pytel hnoja. Z oslavy se vrátím až o půlnoci, takže budeš doma 3 hodiny sám. Našel jsem ti zatím krabici s pohádkami, tak se můžeš koukat, než přijdu. Je tam i ten Raťafák Plachta, jak jsi se ho vždycky bál. Pokud doma nebudeš hodný, tak si pro tebe přijde. Ježíš. Máma. No, tady máme Raťafáka, vidíte ho, a myslím, že začneme první hodinu, ne? Ovládání, pohyb, VSAD kamery, 1, 2, 3, akce, mezerník, OK. To je jako creepy fakt. Aha, tady něco máme. No, takže je 9 hodin. A hádám, že musíme přežít. No, tady máme okno, můžeme ho zavírat. Máme z toho okna bezvadný výhled, musím říct. Bezvadný výhled, okna mám, bezvadný výhled, až do dálky. A, je tam? Není zatím. Ježíš, on tam je! Pane bože. K tomu oknu. Ježíš! Zavřít. Měj ho zavřený. Ježíš, furt tam je. Drž to zavřený. Já se bojím jak prase. Ježíš, on se hýbe! Hýbe se? Je pryč. Je pryč. Počkej! Ježiš, ne. Zavři dveře. On tam někdo jde! Počkat. Nejde tam. Oh! On zmizel! On mě dostane. Ah! No, tak to bylo rychlý. To bylo rychlý. Mně prostě ty FNAF hry nejdou. Zatím tam není. Krabice nic. Dveře nic. Okno nic. Bezvadný výhled. Tam. Není. Je tam! Já se vždycky spletu, že je tlačítka. Není tam. O, je tam! Zavři to okno. Nebo ty dveře zavři. Oh shit! Ty dveře, běž k těm dveřím. Zavři je. Zavři je. Neotvírej ty dveře. Tam není. O, je tam! Ne! Zavři je. Zavři to. On je v domě. Jsem v domě.
Furt tam bude. Furt tam bude. Nebo nebude, já nevím. Jsem zmatený z toho. Tam furt je, on neodchází, zase se pohnul. Když tam zavři dveře. Ty se nevzdáš, že ne? To jsem měl radši hrát Friday Night Funkin' zase. I když by to taky absolutně nejde. Oh! Ne! On je zevnitř. Jo! Jo! Mně se tak ulevilo. 10 hodin. Přežil jsem. Extra, podíváme se na extra. Máme tam něco? O, krásnou fotku raťafáka. Tak hádám, že musíme přežít i ty další 2 hodiny, aby jsme si odemkli do další. Tam. Jo. Je pryč. Furt tam je. Jo. Vypadni. No. Tam je. Ichtyl jeden, raťafáckej, raťafa to je, raťafa, raťafa, co to melu pro boha, je tam, není, ty dveře, furt tam není, kamera, furt v pořádku, s tama by měl taky asi něco vylíst, pryč, jo, zase je tam. On je, to je dobře, že... Kdo mě? Ne, je pryč. Je pryč, raťafa. Ta krabice zase. Tak, je. Pryč, dveře zavřít. Zase tam je. Zavřít okno. Počkat! Horor, to hra. No. Furt. Nedává to ruční kontakt. Dobře. Tam je furt. Zmizel. Ježíš. Proto jsem si tlačítko zase. Co tam je? Už zmizí. O, už se to otvírá. Je tam furt. Raťafáku, já si na tebe posvítím. Zels, ne. Já jsem lovec raťafáků. Jo, je pryč. To ještě můžu čekat. Nevím, jestli bych měl čekovat aj ty dveře, jako... Je to skříň, nebo to jsou dveře? Jako, jestli staba taky půjde. Zmizel jsi. Už jsi skončil. No je pryč. O! Už tam já lezl!
Už tam ale zla potvora. No je tam. Je tam. Už tam seš. Počkej, musím si kouknout. Je v domě! Proboha. Jo! Yes! Yes! A hele, máme tu něco novýho. Děti, vy ještě nevětě. My čakáme... Tohle je asi nějaká animace z toho seriálu. ...k nám půjde boxer a ukáže mi nějaké finty. To máš. Já tě, Patlen, aby si nebyl překvapený, víš? Jej, teď to je hávo. Tak toto bylo třeba pěkný. Hraťafo. Dveře v pořádku. Okno, už tam byl. Ne, on zmizel. Kde je? Ježíš, je v domě. Zavři je. Zavři. Kde byla ta krabice? Zavřít. No, jaký to je, když jsem tě zavřel? On, ne. Jdeš pryč. No, zmizel. On se furt někam hýbe. No, tady je zase. A se mu taky líbí ten výhled. Je pryč. Nevím, jestli je to dobře. Vevnitř není. Zmizni. Oh, on tam byl. Ne! On se tam dostal. Tak tato noc už je hodně hardcore. Pojď, kámo. Pojď, raťafo. Ta potvora v té krabici mě ještě jednou ani nezabila. No, odešel. Je pryč. O! Je! Zavři dveře. Zavřít. Už jsi skončil? Skončil? Ne! O, ne! Ne. Počkej, kde je? Ah! Moment! Ne! No! Zase sluníčko mě zabilo. No. Tak myslím, že tady to ukončíme. Doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, jestli se vám líbilo. Pokud ne, tak nedávejte nic. Nebo jestli chcete dislike. No. Dejte odběr, zvoneček. Mějte se krásně, skládejte básně a uvidíme se zase příště. Čau!